Tento pořad vám přináší BenQ, výrobce nejlepších herních monitorů, projektorů a digitálních foťáků. Máme tu člena posledního týmu. Co se stalo, že jste dneska to nedopadlo? No, ani nevím, co by se mohlo stát. Tak nedávali jsme to tak, jak jsme chtěli, no. A byla to teda týmová chyba nebo tvoje? Ne, tak ničí, všichni jsme byli dobrý, jako bych řekl, ale nevím, tak my jsme spolu nehrajeme vůbec. Já to nehraju už rok. Kluci taky mají přestávky těžký. Tak prostě jen tak jsme si přišli zahrát. Co nová herna? Jak se ti líbí? Jo, jako je to dobrý, takhle v zimě určitě, jsem zvědavý, jak to bude vypadat v létě, přes ty žalusky, to sluníčko a tak, ale uvidíme, no. Stará byla možná lepší ta atmosféra a to, ale tak zvyknem si, je tady víc místa, neřve se, asi jo, je dobrá. To mě trošku překvapilo, že všichni hráči si stěžovali na ten sklep, na tu díru, hráčský doupě. Mně připadlo, že všichni budou rádi, když uvidějí tohleto, a ty teda bys preferoval uzavřený tmavý prostor. No tak jasně, že jo, až na to léto, kdy tam bylo vedro, jinak to bylo super si myslím tam. Byl jsem tam víc spokojený teda. Dobře, co říkáš na COD2 jako obecně hru teďka v této chvíli? Myslíš si, že je to jedna z posledních lanek, nebo se to dokáže udržet dál, tyhle osmičkový, aspoň osmičkový lanky? No tak já doufám, že jich bude co nejvíc. Doufám, že Grunex na tom bude taky pracovat, aby jich bylo, komunita je dobrá. A myslím si, že kluci jezdí a budeme jezdit dál. Super. Kdo myslíš, že to dneska vyhraje? No asi Slovák. All the faces that we've seen this life. Tak, hvězda dnešní lanky, Dudlajs. Není to pravda. Není to pravda, je to pravda. Jak to, že odjíždíte domů, co se stalo? No, tak prohráli, bohužel jsme prohráli ve winners bracketu i loser bracketu, protože tady můj tým nebyl tak dobrý. Jo. Já jsem právě koukal, že ty jsi to tam ovnil a tým tě nepodržel teda. No, tak oni se nesnažili, no. Tak. Takže v pohodě. Jsi spokojený s touhle hernou? Jak se ti to líbí tady? Já jsem spokojený, jen je tady dneska úplně neskutečný vedro. Chtěl by to asi vyvětrat. Tak počkej ven, až se sklouzneš pěkně, dávejte bacha, kluci. No a co bys řekl na závěr, tak nějak, jak bys to zhodnotil takhle? No tak jako super akce, dneska jsem vyhrál někdo ten nejlepší a veselý Vánoce a hlasujte pro mě. Takže Hitmane, dneska na čtvrtém místě, soupeři si hodně stěžovali, že hodně sedíte. Slyšel jsem tam zezadu dokonce, že tobě speciálně stačí metr čtvereční na mapě. Co je na tom pravdy? Byla to vaše taktika? Tak jako jo, já mám ban na clanbase, takže jsme museli trénovat jenom na gameparku, tak kluci mě oslovili, jestli bych si manel na lanku, tak jsem jim řekl, že pojedu pod podmínkou, že něco natrénujem, tak jsem jim ukázal nějaký taktiky. Jako jsem spokojený, vyšlo to karentán, otočili jsme úplně nesmyslný výsledek, prohrávali jsme 12-8, ještě jsme to poslali do prodloužení. Pak jsme postoupili dál, zase natrénovali jsme Danville, dali jsme tam Deciblíka, úplně krásně jsme zahráli proti reprezent v základní skupině. Prostě, co jsme si řekli, tak nějak jsme dali, ale ten Tužán teď prostě, nevím no. Byli jsme tam 5-3 a prostě ten bod chyběl a
myslím si, že to byl klíčový bod. Vy jste vlastně hned z Winru vpadli, tuším, v prvním kole do loseru, ale tam jste se úplně suverénně protlačili. Byly to celkem vyrovnaný zápasy, kdy jste museli bojovat. Kde byla ta síla toho týmu? Fakt v tom tréninku nebo nějaký individuality? My jsme si řekli, byl to právě Karentán v tom loser bracketu. Právě jsme si řekli, že budeme chodit pomalý Ačko za Allies, vycházelo to prostě 12 kol, jsme chodili furt stejně, vycházelo to, jsem rád, že to vycházelo, postoupili jsme prostě dál a vyhasli jsme prostě nad Inhoxem a spol, no, Vity. Je to škoda, no, měli jsme na ně, myslím si, kdyby byla jiná mapa, měli jsme škrtnout ten Tužan, tak třeba ta Matmata byla by možná lepší, no. Jste poprvý na lance? Já už jsem na lance po několikátý, kluci, Štrosík, to byla jeho premiéra, Steve, můj kamarád, dlouholetej, z Budějc, soused, tak jsem ho taky vytáhnul na lanku. No a s klukama jsem rával dřív už, hráli jsme clanbase a právě jsem dostal v září ban. To je nesmyslnej, pozdravu Triho a Iliho a Eorka z Maďarska, ty ví, o co jde. Tak hraju jenom na gameparku, no a tahleta lanka to bylo asi takový ukončení, prostě řekl jsem klukům, že odehraju LAN a tím to asem, protože nebudu čekat na unban 9 měsíců, to už ta hra bude asi hodně mrtvá. Ale jestli budou chtít jít na lanku, jestli nějaká ještě od Grunek sub bude, tak není problém se třeba domluvit, super dneska tady. A ty jsi byl minule, říkal jsi, že jsi byl několikrát na lance, to jsi byl ještě ve starý Battlezone, co říkáš nad nový prostředí? Ale myslím si, takový to. Měli jsme třeba zápas, že jsme seděli s klukama a za sebou jsme měli soupeře, prostě takový, že nemůžeme moc komunikovat. Museli jsme třeba hodně psát, musel jsem hodně napsat třeba jdeme A. Prostě ta komunikace, no, tady je to vázne, jak jsou ty počítače moc blízko, ten Battlezone tady, ten mi vyhovoval víc, prostě klasický sklep. Jsme pomalu na konci lanky, máme tu zcela výjimečně třetí místo, ano, vidíte správně Vityho. Opět Vityho. Vity, co se stalo, zase třetí místo? To jste opravdu třetí tady v České republice na co dvojce? No, byly tam dva lepší týmy, jako vždycky. Kdo byl ty dva lepší týmy a jak jste s nima hráli? Slovák tým a reprezent. Reprezent. No, se Slovákama tým jsme 13-11 prohráli, měli štěstí, no, ale tak se rád dělat, no. Takže jste do toho dali málo srdíčka a oni měli štěstíčko. Oni měli štěstí, my jsme do toho srdíčko dali, ale už jsme byli asi jsme byli už přehraný, no, já nevím. To jsou jenom výmluvy, někde jinde byla chyba, kde? Deflamovi, určitě to Jak se ti líbí v nový Battlezone? Ptám se na to každýho. Teplo je to taky, ale to je asi, že se topí, ale já si myslím, že je to hodně lepší než minule. Kompy jsou dobrý, dneska to fungovalo. Seš první, kdo to tady říká, jinak kluci, nebo první, kdo to říká, kluci se zmiňovali, že tam to bylo lepší, že ty kompy byly rozházený, jaký ty máš na to názor? Stěžuje to dobrý, atmosféra taky dobrá, akorát to vedro, no. Co příští lanku, plánuješ třeba i to druhé místo zkusit? Já už nevím, jestli to vůbec má smysl, jo, ale tak zkusíme to, no. Takže přijedeme. Takže máme tady první místo Slovák tým THXovce a druhé místo Reprezenc. Kluci, jak vypadal finále? Začneme teda od konce dnešní lanky. Tak finále vypadalo, tak jsme vlastně hráli teda jenom jednu mapu nakonec, jsme se domluvili, hráli jsme matmatu, no a tomu jsme prostě rozjeli, že jo. Bylo to tak, nebo měli spíš štěstí? Měli štěstí, že jo, Kaja měl životní a my už jsme je dvakrát předtím porazili, takže to byl jasný zákon schválnosti, že jo. Co dnešní lanka jako taková, jak se vám to tady líbilo, jak probíhal turnaj, jak jste postupovali, prohrávali? Tak musím za sebe říct, že teda mě to docela mile ještě překvapilo, ten nový battle, protože když jsem se koukal na fotky, tak jsem si říkal, že to bude dost divný jako hrát všichni pohromadě a nakonec teda dobrý, takže s hernou jsme myslím všichni docela spokojení. Turnaj probíhal, takže jsme teda dvakrát prohráli proti těm špatňákům, ale tak nedá se nic dělat, že musíme jim to nechat. Jsme věděli, že to finále nám jde a myslím, že všechno v pohodě. A ty? No tak průchod turnaj byl lehký, až teda na Pštrosíka, který nás dobře vyležel. Ale tak to byla chybička malá, no pak to šlo dobře až do finále. Tam zase no, Pštrosík číslo 2 jménem Kaja, šlo to do kelu celý.
Jak jste sem ráno dojeli? Byla docela ledovka. My jsme sem spíš tak nějak jako doklouzali z toho nuceláku a byli jsme se rádi, že jsme tady, takže docela těžko. A ty jak ses dopravil na venku? Tramvají. Ale ta ledovka je fakt strašná, no, málem jsem upadl, což by bylo fakt strašný. Tak jo, do nového roku určitě nějaký lanky plánujeme, přijedete a jaký byste chtěli? Osmičkový, šestnáctky už asi nenaplníme, že? Tak samozřejmě, kdyby byla šestnáctka, tak to bude super, ale to už je asi trošku nereálný v téhle hře, takže my, jak bude lanka, tak se určitě zúčastníme. My taky, když teda budeme ještě hrát, no, po novém roce. Plánujete skončit? Tak plánujeme asi ne, ale blíží se maturita, takže Bůh ví, jak to dopadne. Maturita je brnkačka. Jo. No.